Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adam Koller. Adam Koller je bubeník, stejně jako jeho pan otec David Koller, bubeník, který tady byl několikrát hostem. Chtěl jsem se to na začátek, vy jste stejně mluvný jako táta? Zhruba tak podobně, no. Jo? Všeli si tady budu moct vyřídit nějaký písemný věci. Určitě, nějaký telefony klidně taky, no. Na telefony nebo tak. No ne, ale tak na druhou stranu ono se to asi dědí trošku, nebo... A jste zvyklí se mluvit spolu? Hlavně telefonicky nebo SMS-kama, ale... Tak SMS-ka není mluvení úplně. No právě. Takže to je takový oblíbený způsob komunikace. No ne, tak bavíme se normálně. No. Jako. No normálně, ale on je takový nemluvnej trošku. Trošku jo, no není to úplně extrovertní typ, podobně jako já, ale... Jo. Dá se to občas. Jako občas promluví. Občas promluví, no. Ale tak to on tady taky pak jako promluvil, no. A prosím vás, vy bubnujete stejně jako otec, to vždycky ještě o to těžší, když ten syn dělá úplně vlastně stejnou disciplínu, tak je to ještě o to, ono už stačí, že jste syn Davida Kollera, že jo? A teď ještě ta stejná disciplína, to je o to těžší, ne? On je taky bubeník. Je, no. Taky jsem někde čet, že... No, to je úplně, jak bych slyšel vašeho otce. Tohle podejte, prosím vás, Jince, já vám naleju. Ty, no, já jsem si teda... Ale já jsem vám nerad skočil do řeči, promiňte. Ale můžu teda, já jsem si vzpomněla, že tvoje maminka mi jednu chvilinku hlídala moji dceru. No, ona se zná se všema teď rodinama. Teď mi to úplně mi to došlo, že to je jako... Ona no, tak je dloubé, no. Moje máma to dělá hodně, no, tak no. Je možný, že dělala i tohle. Tak... No. Vy si nějak pamatujete z dětství, Jitku? No to ne, ale z vyprávění. Z vyprávění, jo. Vidíte to. Hmm? A kdo vyprávěl? No máma vyprávěla. Máma, jo, takhle. Máma táta vypráv... ne. Ten... Táta ne. No kdyby vyprávěl táta, bylo by to možná horší. No. Ale, prosím vás, tak já jsem se ptal na to bubnování, že o to je to ještě těžší bubnovat, protože ten otec do toho hodně vidí, že jo. Jako... Nejen, že teda muzikant, ale ještě stejný nástroj. No jasně, no, tak člověk se tomu srovnání o těch ostatních asi nevyhne. Ale že ten otec do toho vidí, rozumíš? Jo. Že, tak že řekne, proč to tam tou paličkou bereš zprava? To na to jsem dal jako příklad jenom. Tak já si myslím, že už v určitém momentě jsem ho přebubnoval, on už se na to vyflák na to cvičení trochu, takže... Jo, tak takže on zeslábnul, čili... Z tohohle už se nic nedělám, jako. Ale ne. Tak samozřejmě nějaké doporučení si od něj nechám dát, jako. Pozor, vy jste říkal, že cvičit jako fyzickou kondici, myslíte? Ne, myslím cvičit na bubny. Jo, cvičit jako no. Trénovat. No. Spíš tam... my používáme spíš cvičit, než trénovat. No ne, ale tam ta fyzická dispozice zrovna u bubnu je dost důležitá taky, ne? No, tak to si lidi často myslí, ale jsou bubeníci hubený a jsou... Nehubený, ale že to vyžaduje jako fyzickou dispozici. No, nemyslím si. Ne. To je, nějaký svaly samozřejmě musíte mít, ale pak je to i o technice trochu a tak. No dobře, no ale tou technikou tu ránu nenahradím, ne? To je asi pravda. Jste celý táta, ale... Ale to je takový překvapivý někdy, jak vy to uzavřete, ten rozhovor. Celou dobu vzdoruji a pak máte pravdu. No, a vy jste k tomu dospěl přirozenou cestou, nebo otec chtěl, abyste bubnoval? No, já myslím, že spíš moc nechtěl. Myslíte, byl... jako nevíte to určitě? Tak, já jsem se na to neptal, jako, ale tak podle toho, jak se choval, tak bych spíš řekl, že jsem jako nechtěl úplně, abych se živil tou muzikou, protože... Nebo neříkal, tady máš bubínek, zabubnuj si, jako... Ne, tak když věděl, že k tomu inklinuju, tak mi pak jako něco pořídil, ale dal mě na piano, když mi bylo 7, no, tak jako... Chtěla si vědět, jestli... Jak na piano? Jak vám dal? Dal vám peníze na piano, nebo vás přihlásil na piano? No, dal mi peníze na piano, já jsem si šel do sekáče koupit piano, ne? Jo. No v 7 letech to byla hračka, ne? No úplně hračka to nebyla. No v 7 letech? No jaký piano jste hrál v 7 letech? My jsme měli doma takový starý pianino. Jako pianino normální, no, klasický? No, který se učil už von, to už má 100 let. No dobře, tak to nebylo...
To už pomalu prodejte. To bude mít dobrou cenu teďko, ale to piano, co jste si šel koupit v 7 letech, to byla hračka teda nějaká? Ne, to bylo to piano, o kterém mluvil. Říkáte, že na něj hrál? Byl... No hrál na něj on, to on to dostal od svého táty a já jsem to zase... A vy jste si ho v 7 letech kupoval od otce teda, nebo... To byl vtip s tím koupením, já jsem ho měl doma a pak jsem šel... Pak jo, jsem tak, vy jste udělal si vtip takovej. Já jsem si dovolil udělat vtip. A to je vtip, který se tady vyrobil živě. No, on totiž zněl jako historka, rozumíte? Jakože jste si šel koupit piano a vůbec nepochopil, že to je for. No, čili byste si nekoupil žádný piano? Ne, už jsme doma měli. A táta vám na nic nedal teda? Ne. Ne. A později vám na něco dal, ale bez vtipu teďko. Později mi na něco dal, ano. No. No ne, tak ono je to taky těžký, že jo, rockovej muzikant, to je furt na cestách, ne? No, moc doma nebyl, no. No to znamená, že... Že byla cesta, no. Že na cesta. Takhle, není doma, tak byste jako malej nevěděl, kde je, a já myslím, že byl na cestách, protože hráli s tou kapelou. A byste někdy byl s nima, s Lucí? Jako, teďko jste s nima i hrál, že jo? Ale předtím občas jsem na nějaký koncert zašel, no. Jo, a tedy jste s nima hrál, tak to je docela výzva, ne? Si tam sednout. No tak byla, no, tak já jsem nikdy před takovým publikem početným nehrál, takže to bylo určitě super, no. Já jsem vlastně vůbec do poslední chvíle nevěděl, že tam budu. Já jsem věděl, že se dají dohromady a těšil jsem se, že si po těch letech zase podívám na ten koncert jako divák. A pak mi táta říkal, že by to chtěli se mnou zkusit jako na bubny. No, tak jsem říkal, tak za pokus nic nedám. To si řekl dobře. To byl koncert, kde bylo pár tisíc diváků, že jo? Asi kolik? Já nevím, no, asi přes 100 tisíc na celý šňůře. Ne, ale myslím na tom jednom. Na tom jednom. Kde jste začínal třeba. To byla hala nějaká, nevím. No, nevím. Prostě pár tisíc. Pár tisíc. Takový začátek docela dobrý, ne? Jo. Já bych měl nervák malinko, já. No, já jsem tam nešel bez nervů, jako. No, no. Já bych se dokonce bál, že zakopnu o buben třeba, nebo tak, když se tam dosednu. A vy jste se tam střídal s otcem, jako? Jo, jo, něco hrál on, asi třeba 7 písniček, zbytek já. Někdy jsme hráli dohromady a tak. Jo. Že jste bubnovali spolu? Přesně tak. A jak to šlo? No tak chvíli jsme to trénovali, no, než jsme se sehráli, ale dobře to šlo. No tak on už bubnuje, já nevím, 30 let, 40. Takže... No, čili víte, jak bubnuje, takže jo, se no, vám tak... jako lehce s ním spolupracuje, no, víte, jak bubnuje. Načtenýho mám docela. Jo. Tak byl to první bubeník, který jsem kde viděl, že jo, takže... Já do svých 30 neviděl žádnýho. Druhá věc je, tak to v tom máte výhodu. A viděl jste někoho ještě jinýho než bubeníka? No jestli, no tak na tom pódiu potom jsou ještě další muzikanti, že? Já myslím jako malej, jako. Tak byste tím byl ovlivněný, že jo? Tak všichni rodinní příbuzní nebo strejdové nebo známí byli muzikanti, byla Lucie z velké části, anebo muzikanti, ne? No. No. S váma je to fakt jako s tátou. Ale není, tak... Mám pocit, že mluvím víc než on teda zatím. Asi jo, asi jo. No, jsem nějaký zesláblej, no. Možná pojít, se nevím. Ale jsem rád, že mi to nakonec odsouhlasí. Tak ještě hrozný by bylo, kdybyste řekl ne. No, ale vyhrajete ve víc kapelách dneska. Že máte svoje kapely taky, ne? Nebo... A jak to máte teda? S kým vším hrajete? Nebo s kým vším jste hrál už? Hrál jsem dlouho s Anetou. Langrovou? No. A tam to bylo jako něžnější, ne? Tam to bylo jako něžnější, no. Tak... Jo. Já jsem to chtěl doříct. Pojďme se domluvit, pojďme se domluvit. Já tu větu řeknu, vy zopakujete. A já dám další. Jste pro? Jste mě nechal domluvit, já bych pokračoval. No já vás nechávám domluvit, ale byla tam mezírka, jak jsem dal na vrch jenom. No je dobrý. Ale zase jsem vám skočil do řeči, promiňte. Já jsem s Anetou hrál, já nevím, 3-4 roky nebo něco takového, ale pak jsem kvůli Luci tam potřeboval záskok. No ale jak se tak stává, když někdo někam dohodí záskok, tak už si ho tam nechal. Prostě, no. Ale to je, s tím jsem tak trochu musel počítat. Protože... Dobře, no. To se mi stalo i v Honzi Budaře, teda, s kterým jsem hrál. A vy jste vždycky nějak v nevhodný moment někam odešel a no, napít jste... se za sebe vynikající záskok. No, no, no. A proč jste nevybral někoho horšího?
Tak v rámci nějaký kolegiality jsem tam chtěl dohodit toho nejlepšího, co jsem mohl vždycky, ale nevypadá. To se ukazuje, že jste výborný hledač bubeníků. No. No takže, dobře, Honza Budaš, tam to bylo to samý, jo? Jste dodal náhradníka. Dodal jsem náhradníka a pak už jsme se neviděli. Neviděli, jo. Ale, no, a pak mám, pak hraju teď teda s Lucí, s tátou v solový kapele, s PSH, potažmo s Vladimírem 518. To vypadá, že s tátovou PSH 2518 jako kapely se myslel. No to jsou kapely všechno. Jo, já myslím, že to nějaký nemoce teďko neposlí. PSH 2518, 324, taky DEV. Dobře, jak já řeknu jména teďko ještě. Dobře. S Klárou Vytiskovou teďko no, máme novou kapelu. No, to nemá žádnou číslovku. Kdyby jí měla, tak byste jí řekl tuto věc. Teď máme jméno s barvou, teda ne s číslem, hraju s Léňou Jelou. Taky v kapele, se Zdeňkem Bínou, taky mám svůj kapelu Back and Up, taky takovou reggae dubovou. Reggae? Hm? No a vy zpíváte? Občas za bubnama vokály, jako, ale lead vokál nespívám. Lead vokál ne? Mm-hmm. Proč ne? A rodinná tradice? No, já se cítím dobře vzadu za těma bubnama. No. Takže vy nespíváte, protože se vám nechce dopředu, jako? Nechce se. Nechce se vám. A ani to neplánujete. A tak stát se může cokoliv, že jo? Tak táta taky byl nejdřív bubeník, pak ho vytáhli, protože neměli zpěváka v kapele, tak šel dopředu, jako, nebo zpíval za bubnama s mikrofonem. No. Ale já nic takového zatím... Jitko, počkejte, co jste chtěla? No, že táta taky nebyl prvně vzadu, ale má krásnou barvu hlasu, tak možná, že bys... Vyřídím. Že bysme třeba taky můžeme... Správně. Správně, no. Nic. Řekněte, že i tule šla úplně do vrtule, tak. A ti pošle CDčko. S věnováním. No, má taky hezkou barvu hlasu. Vlasů má dobrou. Vlasů taky. No já bych to právě chtěla slyšet, jakou má barvu hlasu. Za chvíli uslyšíte ne barvu hlasu, ale barvu svalů. Já to jsem ještě chtěla teda, pardon, jak jste říkal, jak se, můžu ti... Vyřiďte si, co potřebujete. Že je takovej film geniální o bubeníkovi, co byl v bubenické škole. Neviděl jsi to? Ještě až ne. Do krve měl rozmlácený ruce, jak trénoval. Tak jsem si říkal, že to jsem musel být v tom Londýně. Ona filmům věří. Já jo. Jste rád, že tady jste spolu, ne? No, jo, rozhodně. Jste neměl nikdy ruce do krve? Ne, ne neměl. No. Si vzpomínám takhle. Ještě jsem se chtěl zeptat, Jitko, jak se vám líbí barva mýho hlasu? Moc hezká. Hezky jste to řekla. No. Adam Koller.